Takže čus lidi, vítám vás Mates a dneska půjdeme pracovat do jaderné elektrárny, která je hezky tamhle za mnou. Takže jedeme a dneska to bude takový díl, kde prostě si dáme jednu práci v elektrárně a pak si dáme další. A ukážu vám, jak získat takový outfit. Takže v rychlosti jedem. Samozřejmě budeme pracovat i na farmě. Jestli chcete, budeme pracovat i v nemocnici. Samozřejmě napište mi to do komentářů. A zase se omlouvám, nepodařilo se mi pořád spravit tu kameru, takže tady nevidíte, tady vidíte, ale tady můžete vidět jen ten kousek mapy, takže se vám omlouvám. A doufám, že vám to nebude vadit a že si tenhle díl užijete. Takže takhle. Hele, tady je další kandiska. V minulém dílu jsme byli v tom bazénu. Jo, vylezeme. Ne, já mám moc tlustou hlavu. Tak. A tady můžete vidět hezky tu práci. Jsem samozřejmě na to vybavený, už jste si mohli všimnout. Krásně svý dinosauří kalhoty, barel a šátek. Já vám ukážu, kde sehnat sakra, kam jsem to skočil. Kde sehnat ten oblek, ne tenhle, ale takový radioaktivní. Stačí, když půjdete k tamhle k tím věcičkám a tam prostě vlezete do toho, nebo tam skočíte. No, my jdeme pracovat. Takže vezmeme job. A samozřejmě nejlepší je na toto delivery auto, protože z tady toho vám to může vypadnout. Takže já tady rychle vezmu barel. Možná stihnu ještě jeden tady. Dnes mám 2 barely. A samozřejmě půjdeme krmit tu obludu, co je tam dole. Hop. Ne. Mám to. Ale mám taky. A další nestihnu, ten vybuchne, bohužel. Naložíme. Dělej. Šmajs. Máme 5 barelů. A jdem. Rychle. Samozřejmě z tady toho auta vám to nemůže vypadnout. Jedině, že by se vám rozbily dveře. Prosím, ne. Dobrý, mě se nerozbily. Protože když se vám rozbijou ty zadní dveře, tak jste přímo, víte kde. Protože vám to všechno vypadne. Kamu, rychle. Otevři to. Tady máme tohle. Rychle naložíme, dáme to ty příšeře. Hlavně to nesmíte pustit, jinak ono to vybouchne. Žer. Tak. Rychle. Nom. Tady máme další 2 nážer. Rychle. Tady mám od tebe další. Má. No,
No, nažer se pořádně. Complete job. A dostanete krásných $50. Hodíte si to do lakáry. A můžete v klidu odjet. Jenže právě tady je nevýhoda na diamant. Že vy to musíte celý takhle objet a vyjet z toho. Což je na tom nejhorší. Jedeme. Tyčky. Jedem to. No, ne. No, z naší kary už se kouří. Jedem. Jsme super dodavatel. Wobbly Delivery. Tak to nepokazíme. Mám se spadnout z té skály. A to by se nestálo. Už mluvím jak nějaký zpěvák. Dobrý, dost. Vidíte? Takhle se vám to může rozbít. Už to nejde zavřít. Takže já tady vezmu svoji pajcku. Hodím si to. Účet mám 397. Dobrý den, vy slavíte Vánoce. Tak víte co, abyste se nenudil. Víte jak. Vy máte košík. Nakupuj. Neprodávají vůbec. Nějakou zmrzlenou vajíčka. Zajímavý. Ale nás tohle nezajímá. My jdeme totiž tady do hospital. Jdeme pracovat do nemocnice, takže jsme si takhle dali jeden job a teď jdeme na druhý. Děkujem za auto, dobrý, já tady mám rogalo. Není potřeba. Vítáme. Letíme. Tak. Tady přistanem. Salutičko. Víte mýho dinosaura? Rychle. Běžím. Přeskoč. Ne. Cinema, tamhle cinema. A rychle. Tady vyběhnem. Bereme job. Hi there. Accept job. 5 minut. No kde je ten týpek? V horách není. Kde je? To někde na mapě neukazuje. Jo, tamhle tím směrem. On je na druhém ostrově. Můžete mi říct, jak se tam mám asi dostat? Když je na druhém ostrově. No to je nemožný. No tak, ve zkoušku nic nedáš, no. Zatáčej. Druhá. Bum. Tak. My jsme měli. Rychle, jeď. Jedem. Rychle. Mám 4 minuty. A 30 sekund. Zatáčka. Můžete mi říct, jak se mám podle té hry dostat na druhý ostrov. Sakra, jak to, že jsem to neprorazil, jsem sanitka. Jeď. Tady. Jedem. Ne. Sakra. Já ho nezachráním. Já to nestihnu. Tak. Jedem. Šup. Skoč. Proč sanitka v prčicích? Tam jsou skútry. Do prčic a už máme po sanitce. Nevím, jestli to s tou sanitkou přejedu. Já myslím, že ne. Hle, to nápad.
Co to je tam na druhé straně? To je rogalo, ale nějaký obrácený. Vidíte to? Co to je? Co tady je obrácený rogalo? Jo, on se vyboural. Chudák. Jak ho mám chci dostat na druhou stranu? Můžeš mi říct, co jsi dělal? Jak tě mám asi podle tebe dostat na druhou stranu? Já si tě hodím na skútr. Tak. Tak. Kamo, umíš plavat? Já ho utopil. Cože? Já nevěděl, že ho můžu utopit. No tak lidi, tohle by bylo pro dnešní video vše. A zase se někdy uvidíme. Tak zatím čau.